pomalu, ale jistě se budeme blížit ke konci našeho vokálně instrumentálního vystoupení. A ještě než se nahrneme k tomu konci, tak když tady ten Michal teďka seděl, jo, my se známe hrozně dlouhá léta. A já mám jednu takovou vzpomínku, jak jsme byli na festivalu Zahrada ve Strážnici, kde byl amfiteátr, v kterém bylo, tuším, nějakých asi 8 tisíc lidí na tom bludníku. A hráli tam Bratři Nedvědi, což v té době byly asi největší hvězdy. Ano, takhle hráli. A my jsme si sedli z boku toho amfiteátru do takové muzikantské zahrádky a začali jsme tam hrát. A postupně přišla spousta dalších muzikantů a najednou jsme zjistili, že cirka asi 3000 lidí z toho amfiteátru odešli z toho koncertu a stáli okolo ty zahrádky. A tam jsme s panem Braxatorisem řádili. Pan Braxatoris tehdy byl ještě mladý a štíhlý. Tak, my si teď dáme... Teď si dáme Zákopy teda. Teď si dáme Zákopy. Ne, to není předposlední. Ne, prosím, my se nečím, my se bavíme. Jo, dobře, oni se baví úplně o něčem. Všimli jste si, že se mi baví za zády? Ono to jinak nejde, víš, protože... Že vy tomu moc nerozumíte. A nic si z toho nedělejte, my vám rozumíme. Ono to stejně není zajímavé. Ano, a když nám někdo nerozumí, tak používáme mezinárodně srozumitelnou hlasitou češtinu. Zákopy.